Řekl tu někdo Cash? Zdravím, já jsem pan Robin, váš hostitel. Vítejte na ostrově šílených přání. Pane Robine, proč jste vylezl z křoví jako divný a strašidelný týpek? Chtěl jsem vás poslouchat a abyste mě neviděli. To je hodně divný, brácho. I ten oblek je divnej. Je to ostrovní styl, hodí se na sezení v křoví. Divný. Nepřál si tu někdo něco? Jo, přála jsem si nebýt na tomhle ostrově. Proč chcete pryč od někud, kde se vaše přání mohou stát skutečností? To chceš říct, že je tenhle ostrov kouzelný? Přesně tak. Stačí si tu jenom představit to, po čem toužíte, a ostrov vaše přání splní. Dobře, a jak přesně to funguje? Chcete, abych strávil asi tak 40 vteřin vysvětlováním, jak fungují tajemné síly tohoto ostrova? No jasně, chtěl bych to vědět. O 40 vteřin vysvětlování později. A tady tenhle keř slouží jako portál ke všem kouzlům. Nějaké otázky? Ne. Přejeme si přát přání. Skvělé, ale pozor, vaše přání možná nevyjdou podle vašeho očekávání. Vysíláš smíšené signály, brácho. Jo, máme si něco přát nebo ne? Ano, ale dobře si přání rozmyslete. Možná se vám splní. To je, jako byste nás varoval, ať si radši nic nepřejeme. Už si něco přejte! Fajn, tak jo. To třeba... Jo, už vím. Přeju si, ať jsme s kamarádem Beastem slavný muzikanti. Nádherné přání. Teď prosím vstup do křoví, ať se tvůj sen stane skutečností. Mám jít do toho divného keře? Je to magický keř! Tak jo, ale doufám, že to nebude fakt divnej úlet. Jo, skvěle ti to šlape, brácho. Z toho kouká opravdovej hit. Jen rytmus nestačí, kámo. Chce to chytlavej text. Brácho, na to jsem ten pravej. Texty ti dodám. Tak pojďme na to. Slova k muzice. Co titáni maj? To nemá nikdo jinej. Co titáni maj? To nemá nikdo jinej. Co titáni maj? Mladí titáni do toho. Tady je demo, kámo. Hele, a kde je moje jméno? Tohleto demo nás určitě proslaví. Ať jste slavný. Jít jo, to jo. Můj song hrajou v rádiu. Ne, spíš náš song. Jo, jasně, náš song hrajou v rádiu. Na vrcholu hitparád. Teď se chcem lidi zeptat vás. To mi řekni, proč tak bašíte nás? Co titáni maj? Nikdo jiný nemá. Co titáni maj? Mladý titáni. To je paráda, tak náš sen se splnil, brácho. Společně jsme to dokázali. Všechno jsem udělal já. Zdá se, že se tvé přání nečekaně zvrtlo. Jo, koukni se na něj. Já ti z něj mám takovou radost. Co prosím? Můj kámoš jede. Prosím tě, sklízí úspěchy za vaši společnou práci. Mělo by tě to hrozně štvát? No tak, kolikrát vidíš, jak se z tvýho nejlepšího kámoše stala hvězda? Nemůžeš se prostě radovat, člověče? A dost. Odmítáš se poučit, takže tohle přání ukončím. Tak jaký to bylo? Senzační. Nebylo to senzační. Beast Boy ti ukradl slávu a ty jsi ho ještě povzbuzoval. Vážně? Díky za podporu, kámo. Teď víš, že tě mám rád. Starfire, tak teď je řada na tobě. Něco si přej, ale pozor, cesta k úspěchu je plná úskalí a rozčarování. Pane Robine, já jsem si všechno předem důkladně promyslela a jsem připravena prožít své největší přání. Tak pojď, vstup do toho keře, ať se tvůj sen stane skutečností. Ty jsi přála být koťátko? Mňau. No jo, tak dobře. Tahle malá číča má v bříšku kouli chlupů. Jak vidíš, ani kočičí život není až tak snadný. Tak moment, teď už to docela přeháníš. Mňau. Tohle je hrozně divný. Ty máš v hlavě šílený představy. Už ne.